Nevím, jestli to máte taky úplně stejný, ale když se třeba probudíte po nějakých party a začnete si vzpomínat, co se všechno dělo, tak třeba včera jsme měli party nečekanou, no a byli jsme v jednom klubu a byla tam i kamarádka a tý se líbil hrozně jeden kluk, který dělal společníka. No a já říkám, hele, tak jestli to chceš mít zadarmo, tak hraj jakoby milionářskou dceru, dědičku Imperia jogurtu Jople. Tak samozřejmě, že to hrála, jak jsem to tomu klukovi řekl a hned ji začal balit a myslím, že teďka si píšou a myslím, že tam něco vznikne a ten kluk si myslí, že teda je prachatá, protože je na prachy, tak se tomu musím smát. Jople, ty vole, koho to zase napadlo? Mě. Stal se zázrak, Jolanda je po roce a půl zpátky. Víš nějakou hlášku? Nepřepínejte kanela. Hoď na ní tu sůl. Jsem rád. Dávají na Active TV, tak se dívejte. Zašli na film Sousedi se Zakem Efronem. Já jsem teda osobně čekal víc. Fajn. 100% za takové tělo dávám, ale to filmu dávám 65. Já se k tomu vyjadřovat nebudu. Teda dneska tady v obchoděku na Andělu překvapila úplně milé, tak to je, že už existují takovéhle kiosky zdarma na nabíjení mobilu, což je pecka. Sice ale, co mi teda nasadal, lidi jsou debilové, že to tady urvali a rozkradli. Takže fakt Češi, všude ve světě jsou zdarma kola, bla bla bla. Tady to nemůže být, protože toho Češi ničej, což mě v České republice hodně sere. Ale jinak super nápad. Hello. Honza si myslí, že ho jdu zase podvádět, tak mě pronásleduje. Jsi trapnej. Tak proč teda jdeš se mnou, tak ahoj. No, čau. Tak já jdu tamhle nahoru. Pojď s tím. Za koko se stejně přidá. Bože. Člověk se ani nezašuká. Počkej, kde pojede nějaký vlak? Hele, auto. Bože. A dneska byste mi do komentářů mohli napsat, jestli taky recyklujete. Já teda dneska začínám opravdu definitivně recyklovat, tak mi napište, jestli recyklujete, nebo na to serete a házíte to všechno dohromady. Já minimálně aspoň ty plastové láhve a občas papíry mám, tak měli bychom všichni. Čau zítra, na Pinkstar.cz, z roku Lukáš.